Nazdar lidi, tady Lenny a vítám vás u dnešního videa, který bude hodně stručný a 100% komerční, půjde totiž o trička komiksových bublin. Nejspíš to víte, před pár měsíci zpátky jsem nechal vyrobit první vlnu bubliňáckého merče, tohleto úžasný tričko ve stylu komiksové obálky stříbrného věku, kde jsem já jako Doktor Doom s Infinity Gauntletem, celý to nakreslil Petr Koppel, který ho můžete znát jako tvůrce Zázraka nebo Sherlocků. Jen co jsem vlastně ty trička vyrobil a začali se objevovat na Instagramu, na Facebooku, začal jsem v nich točit nějaký videa, tak se začali ozývat lidi, hele, já bych chtěl taky tričko, jdou ještě někde koupit a tak. A tím pádem točím tohleto, abych vám řekl, ano, ty trička jdou koupit, já budu velmi rád, když si objednáte. Jediná podmínka je pro druhou várku, aby se zase sešlo aspoň 10 objednávek, abyste mohli mít za tu stejnou cenu jako lidi z první várky, to znamená necelých 400 korun. S tím rozdílem, že tady tohleto tričko má, je takový jakoby pevný okraje, vyloženě připomíná tu komiksovou obálku. V druhé várce už to budou takový ty okraje trošku rozmazanější a bude to víc připomínat tričkový design. Takže ti, co si koupili triko v první várce, mají limitovanou edici, dá se tak říct. Pokud máte o tohleto bubliňácký tričko zájem, tak není nic jednoduššího, než mi napsat na e-mailovou adresu, kterou vidíte v popisku. Dáme si na to zase nějaký necelý 2 týdny na sběr objednávek. S tím, že všechno vyřešíme po mailu, k dispozici se je jak dámský, tak pánský model. Můžete si vybrat barvičku, můžete si vybrat velikost, ve všem se vám pokusím být maximálně vstříc, pokud to ta tiskárna umožňuje. Takže to je pro dnešek všechno. Díky všem, co si objednají trička, co už si objednali trička. Děkuju všem patronům a všem, co podpořili komiksový bubliny. Já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.